Darec lidi, tady zdravím u mého videa, pro ně to milejší díl, měl jsem to ohlásit, já mám to točím na mobilu, takže byl konec dílu asi kolem 6-7 minutách, takže to se vám omlouvám a můžeme pokračovat, kde jsme skončili. Počím to jakoby je za sebou celý den, takže já nevím, kolik videí za dnes stihnu, protože asi budou krátké, tak jich natočím asi hodně. Takže nevím. A teda dneska muziku pouštět ještě nebudem tenhle díl, ale třetí asi ano. A udělám asi 5 dílů a když se vám to bude líbit, ta muzika, tak tam někdy budu dávat. A když ne, tak ji tam nebudu vůbec dávat. Ale kdyby se vám líbila, tak byste mohli napsat do komentářů, jaký byste chtěli muziku přitom. Jakou měl pustit. Známe na YouTube je hromady písniček, songů, hudeb a tak dále. A já nevím, co jsem si mohl říkat. Třeba můžete říct, co byste chtěli, kdybyste chtěli, abych bydlel třeba v podzemí, nebo ve vzduchu, nebo jen tak někde venku. Jak chcete. Může to být cokoliv. Můžeme prostě bydlet kdekoliv. Já už jsem zkoušela hromady bydliští, když jsem ještě nezačal. A ve vzduchu, pod vodou, prostě všude jsem si to zkoušela. A jen to takhle těžký na postavu. Co kdekoliv. Co je to někdy tak těžký, ale stačí se najít jenom ostrov, který půjde ve vzduchu, nebo jsem prostě postavit nějakou cestu, třeba když si bydlíte nahoře. No, ale všude jsou v cobblestone, jsem říkali. To je úžasné, fakt úžasné. Už najít tu cestu, odkud jsem šel nahoru, odkud ne. Tamhle je. Já tam tudy. Tady. Tak. Tak. Máme kamenný krumpáč. Máme si meč. Sekerku si uděláme ještě, potom meč asi. Můžeme být styku. Tak. No, ještě máme trochu času. Tak to mohli. Tohle jsme mohli ještě udělat. Ještě tady lopatku. Teď to srovnáme. To meč. Sekírku, lopatu, nebo já nevím. Vlastně nevím, jak by to nemohlo být, jestli by měl být úplně takhle. Takhle to má být. Takhle. Asi nějak takhle, no. Ale ještě moc nevyznám. Prostě takovou krumpláčem a jsem taky trdla. No. Je to prostě k obědu. Pojď sem kuře. Ještě naporcuju. Hangára. Máme kuře. Jo, ještě chtěli nakopat to uhlí a železo. Auj, trošku se poškodili. Ježiši, já znala trošku. Tady to asi rozhodně nebude. Že viděl jsem tam železo. Nebo ne? Ne, tak to nebylo železo. Bohle jsem šutr. Jak se dostaneme nahoru, pro boha. Máme něco. Je. Jako vždy, tak budem. Tak. No, na co vám tenhle let's play bude líbit, když ne, no tak to bude smutné, ale to je jedno.
snažím se, protože chci taky vidět, jaký byste měli názor na mé videa, kdybych to dělal takhle. Protože jsem ještě trošku menší, je mi 11, tak toho moc neumím. Jako někdo, komu je 18, 20. No, takže tak zkušenej nejsem. Tak nevím, no, co bych si mohl naříkat tady. Protože ten, co bych měl říkat, ale by mi nikdy nešlo. No, něco není. A já bych tak říkal. Hele, tak čus lidi, dneska to tady ukončíme a budeme pokračovat příště. Tak mějte se a čus.